Okay. Nastar Lynch. Это мое обличие. Я все продал. Ха-ха! Так, дальше, кровка. Так, натачиме. Předělání tady toho, no bude to na více dílu, to vám řeknu před. Tady té škodovky z 120 LSK, promiňte, ups, už jsem jí trošku šrouby dal pryč nějaký, jí předělat na RC model, zůstej na tom, ty ptákopisku, vydržíš, a vidíš, tak předěláme tady to auto. Fudge. Prostě to otočím takhle. Prostě tady toho auta předělání na RC model. Ano, je to Škoda 120 LS. Tady jsou šroubečky, co se z toho vytáhlo. Tady máte, že to je... Máte potvrzení. Kolečka dělají bigu, bigu, bigu. Nevím, většina z vás teďka už cringuje. Co to sakra outlay děláš? Přestaň, nebo nám mám subscribe. Neřeš to. Ale prostě... Si to stíš. Tak jo. Tentokrát se mi nevypne natáčení. Tak jo, čas se podívat pod karoserii. Fuck. Jaký je vůbec pohled z tohohle? Počkej, to já otočím. Okej. Okay. No nevím, jak přes tohle je vidět. Tady máme to, z čeho použijeme dílky. Tak se dám sem. Tady máme interiér. Jak vidíte, tak je pěkně interiér detailní. Na nikdy, mě štanáce, já tady to nikdy ne, já jsem tady to auto, v tady tom autě nikdy neseděl, myslím. Tak, koukejte. To je, počkejte. To je reprák? Jo, to je reprák. Starý reprák. Tak koukejte, jak funguje to zatáčení. To je tohle, koukejte. Tohle, otočím to sem. Zatáhnu, to otočí, nebo tady takhle radši, vidíte? Prostě takhle to funguje. Motorek! Taky pěkně jednoduchý, že tady to předělává můj děda. Na tady to, na auto na obladání. On předělal mnoho věcí. Tady vidíte, že dokonce zpravil karoserii. Že já byl pěkně zlobý, vidíte. Já hodně toho zničil. Teďka už to nedělám. Toto... Dívejte, co tu mám všechno. Jo, jestli jste zvědaví, co je tady dole. Absolutně nic. A to na to i zasečím. Tak jo. Au! Bylo plast. Fajč. No tady no. Jo. Tu máme. Tady máme našeho asistenta. Ne, to nebyla, nebyl mu zadek, to byla noha. Ukaž. Tady máme našeho kandidáta na součástky. Jenom ho otočím. Myslím si, to bude to stačit. Doufám, že to bude stačit. To musí prostě stačit. Zatím.
tím nemůžeme ale dělat nic. Tak uvidíme se příště.